ty dnešní mládeži. No to dnešní mládež, to je fakt strašný. Cože? Sedí to v kroužku, kouří to jedno cigáro a směje se to. To je hrozný. To mě taky napadlo. Cože? Tolik jich je. Jednu cigaretu a jak se Počkej. No. Cože? Co jsi říkal? O čem tam mluvíš, pakra? Já jsem pakra, to jsem to říkal. Já tě neslyším. Karla. Kam mi zase ten Němec schoval ten štětec? Alzheimer. Jo, ten Němec. Co jsi říkal? Cože? Karle, když jsi je 80, ty si říkal, že jsi s tou marihuanou skončil, Mě ne? nějak štípem zádej. To tě nabod tvůj vnuk do prdele, debila. Měl bych zajít k doktorovi, aby mi předepsal léky. Cože? Dneska jsem si nevzal Aptovilin. A co? Cože?